Pražské Vršovické nádraží se změní. K dosavadním třem nástupištím přibude i čtvrté. I díky tomu se bude moci dál rozvíjet příměstská železniční doprava. Čtvrté nástupiště rozšíří kapacitu toho nádraží, tím pádem my tam budeme moci zavést novou městskou linku S61. Spojí Smíchovské nádraží s Běchovicemi, Malešicemi i vlastně s celou východní částí Prahy. Bez tohoto čtvrtého nástupiště by taková linka vůbec nemohla Vršovicemi projet. Vršovické nádraží je totiž už nyní na hraně své kapacity. Hlavní město se bude na vybudování nového nástupiště finančně podílet. Rekonstruovat se ale budou i zbylá tři nástupiště. Vznikne zcela nový podchod pod nádražím, který propojí oblast severně od nádraží z jižní částí, kde jsou vlastně nusle. Lidé se dostanou rychle nejenom z nádraží ve směru na sever, ale i na jih, takže předpokládáme, že vlaky bude využívat mnohem více lidí. Všechny stavby a rekonstrukce jsou součástí projektu nového železničního koridoru mezi Hostivaří a Vršovicemi. Projekt bude probíhat teď po dobu 3 let, takže jakmile bude dokončen, tak bude vlastně i hotovo to čtvrté nástupiště a následně my budeme moci vysoutěžit provozovatele té nové městské linky. Při stavbě koridoru vzniknou i dvě nové zastávky, a to sice Zahradní město a Eden. Lukáš Kubát, Televize Praha.